Vítejte u prvního videa z Minecraftu z miniher. Jsem tu dneska s Čezím. Jak jste si mohli všimnout. A jak už jsem říkal, že dneska budeme hrát ty minihry, tak jsme si vybrali minihru barvy. Jsme na serveru Game Team a jak si asi můžete tady nahoře přečíst na té cedulce, tak budeme hrát nejzhulenější arény. Zhulené arény. Zhulené arény a dáme nejzhulenější? Jo, nejzhulenější. Budeme zhulení. Kde seš? Mě to tam nechce potnout. What? Počkej, kde já mám kliknout na tu cedulku? Počkej, tak... Jo, aha, já mám u sebe tu vlnu, možná proto. No, tak si vyhoď tu vlnu a... Jo, dobrý, to je jenom kvůli té zátěži, že máš tu vlnu, no. No, tak jsem tady. A... To jsou barvy. No, tak toto je ta hra barvy. A sice nejsme teďka moc zhulení, ale to za chvilku poznáte. Proč se tomu říká nejzhulenější. Šedá, kde? O nebože! To je mě se Motá se mi motaška. obrazovka. Mně se motaška. Motá se mi šiška. Ne! O nebože, všechno se natahuje, roztahuje. A mně se to ještě k tomu trošku seká. Ne, boku. Jsi spadl? Ne, já jsem tady v rohu. A fuj, mě z toho... To je hned vedle mě. Ne. O nebože. Fuj, mě debilně. To je taková zhulenost, že se mi to už seká. Kde to je? Tady. Tak. Já žiju. Bílá, kde je bílá? Mám spadnout? Jo. Zelená. Hej. Kde je zelená? Kde je tmavě zelená? Hej, ale víš, že já to ještě furt dostávám do toho inventáře ty vlny, co tam máš ty. Teď tam máš azurovou. Počkej, celé a r, tak? Teď tam máš obyčejnou modrou. Pane bože, proč se mi to pořád takhle to? Já nechci být zhulenej. No jo, my musíme dát dvojí oliv. Mně se pořád plný inventář s barvama. Ne, tak napiš dvojité v, j, mezi Ne, a on a to neplnil a motala se mi šiška. tak teďka nepůjdem na nějaký... Dáme zhulenější jako? Ne, já jdu jenom na zhulenou. Kde seš? Já jsem na obyčejné zhulené. Zhulené arény, zhulená? Jo. Brouku. Tohle je osobní bazének. A taky trochu malej. Víš, že jsi ve skle. Co? Já tě tady vidím ve skle. No, teď už ne, teď jsi vynořil. Takový krtek. Ach jo. Byla krásná. Krtko. Kde? Tam. Bobky! Ty jsi spadl zas? Jo. Mám skočit? Tak jsme na další aréně a tentokrát už to není zhulená, teď už to je zběsila, takže asi víte, co se tu bude dělat. Já nevím, co to budu dělat. Ale mám 7 tokenů a her 0. Nebo 5, nevím teď. A výhry 0. Nebo 3. Já fakt nevím, co to znamená. To je soukromý bazének. Soukromej? Nekaďte do bazénku. Tak. Já už jsem z toho asi vyskočil. Už to je kaliště. Jedna! Wow, shit! Co to se bylo? nedalo! To bylo co, jakože?
Nevím, co to No, bylo. tak po další mapě se zase tak jsme zpátky a teďka jsme na slepecké aréně. A Ale jakou jsi šel? Slepecka nebo přislepla? Slepecká. Jo, dobrý. Bazén. Tak. Ale já tam nejsem, já jsem tady nahoře celou dobu. Jak se kouká na tvůj zadek? Sakra, co? Mě to potlo do té vody, what the fuck? Za 10 vteřin. Kika TV je tu s námi. I když nevíme, kdo to je. Co to? Co to? Přisleplé jsou hodně slepé. A tohle jsou jako přisleplé? Nechci vidět slepecké. Ne, tohle to je slepecká. Ahoj! Co? Já jsem stál na bílé, aha. Ono odešlo z této barvy. Mám spadnout? Jo. Kaču! No, myslím si, že Ta láva mě nechce nějak zabít. myslím si, že dáme ještě obyčejnou zběsilou arénu. A no, dáme ještě tak 2 arény a budeme končit, ne? V jaký seš? No, zběsila. Běsila. A koupu se tu ve tvém bazénku. A čum se teďka na mě, jo, čum. Jako běž do toho Dobré. bazénku, běž do toho bazénku a čum se na mě. Ty máš tak hranatý zadek. Hej, ale dej si to na FPS, ty mi ho úplně čucháš. Co to? Růžová! Co? Já nechci šedou! Já jsem vůbec to nebyl připravený. No ne, já jsem měl ještě, já mám ještě furt tu F5, ne? Dáme nejzběsil. Tak jsme zpět a tohle z toho už bude poslední mapa. Doufám, že se vám... No, to ještě radši ne. Ještě to říkám nebude. Jo a Čeři se mnou bude natáčet častěji. A dneska máme ještě v plánu... Čeři, mám jim to říct, nebo si to nech, ať to až do dalšího dílu? Trochu se mi sekáš. Mám jim to říct hned, nebo až do dalšího dílu? A co? To, co budeme dělat v příštím díle. Jim to řekni teď, jako. Budeme hrát minihru Rocket War. A tady to je. Ne, aha, to je hněna, to není šedá. Šedá. Já jsem na ní byl, aha. Doufám, že se vám tento díl líbil. Sice byl plný střihů a možná i lagů, ale doufám, že se vám to líbilo. Prosím, dejte like, odběr a Čeři, chce ještě něco říct nakonec? Co? Čeři, chce ještě něco říct nakonec? Nemám co říct, až na to, že Tak, těšte se na další slepé byly díl. moc slepé. Takže těšte se na další díl a čau čau! Pozdrav. Čaute.